Asi desetinu české populace trápí silné migrény. A kvůli této nemoci, která je často podceňována, se stále více lidí setkává v práci s nepochopením nebo dokonce s diskriminací. Pomoci by teď ale mohla nová biologická léčba. Vyhazov, pohrdání i šikana. Tím vším si Klára ve svých 23 letech prošla v práci hned několikrát. Důvod? Trpí silnou migrénou a mívá záchvaty. Přijde druhej, max třetí záchvat a dostanete výpověď. V žádném zaměstnání nevydržím díl jak 3-4 měsíce. Jsem se setkala s nepochopením těch lidí, setkala jsem se s názory, že jako jsem jenom ženská, která přehání. Při jednom záchvatu, kdy jsem začala v práci kolabovat na schodech, tak mě šéf poslal, ať si sanitku jdu zavolat o pár ulic vedle, že je nevhodné, aby sanitka přijela pro zaměstnance. Důvodem toho je vlastně to podceňování toho onemocnění, kdy migréna je považována za obyčejnou bolest hlavy. Kolegové se často vlastně domnívají, že ti lidé jsou simulanti, hypochondři nebo jsou líní. Podle odhadů migrénou v Česku trpí nejméně 1 000 000 lidí. Třetina mívá i vážný průběh. Migrénu mívám přibližně 13x až 18x za měsíc, kdy vás bolí hlava takovým způsobem, že máte pocit, jak kdyby vás do ní někdo permanentně mlátil, zabodával nože. Člověk nikdy dopředu neví, kdy ten záchvat přijde. Takže plánovat nějakou dovolenou, plánovat výlet je téměř nemožné. Pacientům ale teď může pomoci nová takzvaná biologická léčba. Pomocí injekce se do těla vpraví látky, které namísto molekuly, která spouští záchvaty, obsadí nervové receptory. Léčbu od nového roku proplácí pojišťovny. Skutečně revoluční, protože neviděla jsem u žádného z předchozích léků takový efekt. Doposud jsme jako preventivní léčbu užívali léky, které byly primárně určené pro něco jiné onemocnění, například antiepileptika. Je to pro mě zázrak, můžu jít líst ferety, můžu jít s rodinou kamkoliv, můžu jít někam sama autem.